Dobré ráno, tak jsme se vyspinkali. Všichni připraveni? Tady Jendová varčená temná komorka. Odhodlání. Zase náš oblíbený střed pozornosti, který našel své brýle. Dobré ráno. Tak jo, já s tím skočím. Tak my jdeme s odplatkama. Yes. Tady je naše rodička. Cepe si mi ruka. Easy. No, tady přímé záběry z cest. Připadám si jako v těch žlutých trabantech, který jezdí po Jižní Africe, Americe, Austrálii a nevím kde všude. Další jezírko. To je rozslušný výkon, to tady je. Dělejte, jak je tady krásně. Doufám, že si zase nenatočím penis. Čekajte, to mám. Kuba, mám jediný problém, nevím, jestli jsem teď nenatočil svůj penis. Jedna, můžeš. Potom jde nějaká. Kde je ten start? Jo, tady. To je ten na hovno. Si neumím vybrat cestu. A tak tohle je brutální džuzna. Tak tam nejdu. Easy. Easy. Jo, tak tohle bude jebačka. Aha. Jako vážně. Ultra easy. Easy. Objížděčka po cestě, děcka. Easy. A to do kopce. A myslím, že to bude z kopce. No, moje pocity. Chce se mi chcát. A teď se mi začalo chtít i srát. To je na hovno. A ta kontrola podvádí. Zase děcka. Co to je s tou kontrolou? Takže jsem si přidal výškový metry. Zatím co tady s váma kecám. Vy mě asi rozptylujete. Easy. Tady někde bude nějaká džuzna, v které bude kontrola. Stačí ji najít. Vidíte? To prostě, to jsou ty instinkty, jo. Parada. Easy. Další 11. Kamínek za kamenným polem. To je jasné, azimuťák tohle. Dáme ten azimut už konečně, abychom nevyletěli někam do Zitě. Ono je to totiž celou dobu na sever. To je Liborová oblíbená finta. Hele, kamenný pole už začíná. My se od severu úspěšně odchylujeme. Prostě ten orienták je tak easy, že to nemá období, jo. Prostě stačí jen totálně kouřit lesem a najít kontrolu. Takže easy. Au! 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 Ultra easy. Dirty deeds. Done dirt chick. Dirty deeds. Done dirt chick. Dirty deeds. The done dirt chick. Dirty deeds and the done dirt chick. Kde poznáte, co je to za skupinu? Ten volný postup. Aj, karamba. Proč se nedělám na popisky? Protože vím... Hele, cesta. Kopec. Cesta. Yes. Co říct k tréninku? No, asi jen to, že to bylo easy. A jakmile mám ty popisy na mapě, tak se na ně moc nedívám teda. Dneska vůbec, jako. Jako úplně poslední nejsem. Porazil jsem Jendu, takže easy. Jinak, zase mě začala valit prdel. Au!
Au! Takže budu muset zase protahovat jak opuchlej. Mějte na to. Stále krásně čisté, nové, dneska poprvé použité. Tohle už je trošku špinavější, no to víte, já jsem taková šmajda. No, co už. Ale dívejte na ně, já je vysahám za chvíli. Asi to tam není vidět, dívejte. Teďka je to vidět. Dobrý. Místní bahno, jak lahodné. Ovce, všude jsou ovce. To asi na ně nefunguje, že? Mé.